u dalšího tutoriálu a podle komentáře, který teď vyjede teď, podle něho chci natočit tenhle tutoriál, je to od LPS Blacky. A ona se mě ptala to, co bylo v komentáři, že jak dát, nebo jak vložit Minecraft skin do Virus Launcheru, prostě do Minecraftu, který stáhlý z netu, nebo jak to tam ona říkala. A tady moc možností není, co já vím, tak když máš Virus Launcher, ty budu mluvit ještě k tomu i k ní, hodně. Takže buď, když máš Virus Launcher, tak tam, no já teď nemůžu ti ukázat Virus Launcher, protože já mám Origo, takže tady vidíš, že mám Origo a tady jak máš jméno, tak si, jak máš username, tak tam napíšeš Piston Games třeba, nebo já nevím, nějaký nick, třeba LPS Blacky, co napíšeš a podle těchto stránek já ukážu dvě. První bude Minecraft Skindex. To je stránka zase na skiny různé. To je jedna z těch, tady máš třeba My School, úplně přesně velkém a s, nějak tak to pak napíšeš mezerou, to napíšeš do username a tam máš, no potom už to začneš hrát a když začneš hrát třeba, nevím, na singlu nebo na mulťáku a podíváš se, tak bys měla mít ten skin, a protože to je i na mulťák, ale ten skin bys prostě měla mít. Jinak, když dáme tu další stránku, Minecraft Minecraft Skin Search, tady, ne, jsem překlik se, tady, tak máme zase tuhle stránku, dáme Browse a tady už si můžeme vybrat různé skiny. Když si třeba chceš vybrat třeba nějakou holku, vidíte si žádná, no třeba tuhle, jo, jenom říkám, tak by si do username napsala KP3 a měla by si ten skin zase možná. Jinak kdyby si chtěla svůj vlastní vyrobený skin, tak to můžeš udělat, když zajdeš na start, tady napíšeš app data procento, tady si dáš pak roaming, tam dáš tečka Minecraft a máš složku Minecraftu a nebo ještě můžeš smašnout start a R, tady si to dáš a dáš OK, ti to rovnou otevře, vlastně já bych si to mohl dát rovnou do Minecraft, ale tady máš screenshoty, všechno. Dáš si pak, myslím, že bin a tam máš různý skiny, ale protože já nevím, proč to tady nemám, tak prostě by si to tam nějak dal, to už podle jiných tutoriálů, tak by si měla svůj vlastní skin vyrobený, kdyby si ho vyrobila a dala tam, ale měla bys ho jenom na single player. Další způsoby teď asi z hlavy nevím, ale tak můžeš se podívat i na jiné tutoriály na YouTube. Stránky dám do popisu. LPS Blacky, jestli chceš se něco zeptat, tak mi napiš dolů do komentářů a se s vámi loučím. Jauda!